to dneska, jsou spolu na 14. Nevadí, gánky. Točíš, ty počkejš. Máš to. Netočilo. Ne, doufám, že se všem líbil ten turnaj a příští rok určitě zopakujeme. Děkujeme pořadatelům za hezkou přípravu. A já vím, kdo byl se mnou. Děkujeme. Bylo to poetické odpoledne. Zdravíme tě, pojď. Co se děje? Pojď. Zařídíme, uděláme všechno. Tak, Tomáši, bylo by... Vítěz. Co nám tomu řekneš? Jak to vidíš? Klasická otázka. Mně se turnaj líbil, dlouho nehraju. Co k tomu říct? No tak dopadlo to tak, jak to vždycky dopadne, když přijedu já na turnaj. Tak, ano, to jsou zásadní věci. Já myslím, že se tady nic nezměnilo. Až mě pustí včeličky, tak já zase. Včera na vítězství. A my jdeme za kým? Za vítězkou Blážo. Ženy. Zatím. Tady máme. Blážo. Blážo, nazdar. Tak, hele. V pohodě, jak to vidíš? Co říkáš těm 42 bodů? A poražením x mužů. Já si myslím, že jsem morální vítězka dnes. Ačkoliv tam bylo pár chlapů přede mnou, přesto si myslím, že jsem morální vítězka. Tak, a to je názor Bláži, která byla prostě první vítězka žen. A tím to celý končí. Vypínej. Tak, jo?